Dámy a pánové, diváci, sledující, mám tu další díl z Horovky, která se jmenuje Vlna Nuruš. Nekáči paní živá, dejte odběr a dáme si start, dámy a pánové. Dneska dáme si Endless More, máme tři plechovky, máme si třeba coinu, dáme si diváci Endless More a můžeme jít na první kolo dnešního večera, dámy a pánové, tu večerní speciál, nějaký 2 hodin večer, máme tu forničku. Ok, diváci, dáme si no. Máme tu forničku a můžeme asi na další kolo dnešního večera. Máme diváci sbírat klučíky, taky máme sbírat coiny a taky máme tlačovat tlačítka. Je to úplně jiný systém jako Evelina Maze, dámy a pánové. Vím diváci, že tu hrovku, kterou jsem zmínoval, která se jmenuje Evelina Maze, jsem jdou natáčet, protože mě ta hrovka jakože nebaví, je moc zasekaná. Máme tu další klučík, máme tu kej, výkauci, ta hrovka je prostě zasekaná, mě se prostě líbí, prostě sbíráme coiny, tlačítka, tak pro mě úplně mě to nebaví, tady ta hrovka je skvělá. Tady ta hrovka má více možností, máte tu sbírat coiny, tlačítka, kej, kartičky, a tak pro mě je to úplně lepší hra než Maze, protože za mě se mi ta hrovka líbí, je to dobrý koncept této hry. Sice máme sbírat diváci dva klučíky, ale mě to nevadí, je to super hra, že natáčím, sice je to vlna. Jako diváci, ta hrovka je zasekaná, ale nevadí, je tu jeden kej, je tu další místnost, very nice, další kej, je to prosím kej. Ok, diváci, máme kej, jsme tady v lokaci, kde je výtah, dneska opravka je kasty plnější. Ok, diváci, kdybyste mohli porovnat, jestli je lepší Maze nebo Rush, za mě diváci vítězí Rush, je to skvělá, za mě se mi líbí, máte tu více možností, máte tu zbírat kej, klučíky, máte tu zbírat i coiny, kartičky a tlačovat tlačítka, je to úplně jednoduchý a za mě mě to baví tato série. Máme tu další klučík, další kej, ne, kámo, ok. Slepá místnost tu diváci není, takže je to super, že tu zatím žádná slepá místnost není. Možná tady ta slepá místnost bude tady to lokaci, možná diváci, máme kej a jsme diváci ve výtahu. Dneska to dáme, dneska je pohoda, dneska je klídek, čílek, večerní speciál. Sice diváci obravka by dostala, ale to ničemu nevadí. Máme tu 11 kartiček, dáme si diváci Contulent a můžeme dávat další kolo dnešního večera. Máme tu Ethereum Floor 4 a to diváci znamená, že můžeme dneska klidku dohrát i další zbytek leveliku. Máme tu úplně kej, všechno v pohodě, ty kartičky diváci nevím, čemu vlastně mám sbírat, ale nevadí. Máme kej, nevím, jde vlnár a já to diváci vědět nechcu. Tu je vlna diváci, další lokace, slepá místnost, prosím ne. Ok, diváci, doufám, že tu slepá místnost nebude, pokud jo, tak to jaký problém, ale slepá místnost tu diváci není, na 100% slepá místnost není, máme tu další kej, kartičky, výkauci, úplně skvělé a máme tu diváci výtah, takže pohodě, máme tu další výtah, máme tu skvělou, dneska diváci se mi darí, sice jsem zasekaný, ale ničemu to nevadí, to upravím tak, aby to bylo pohodě, 21 kartiček, máme tu klep, lighting, diváci, nevím, jak se ten název jmenuje, to autora této hry, ale nevadí, my to zjišťovat nemusíme. Ok, diváci, další kolo i další hra. Já vím, že dneska říkám furt ok, diváci, nebo diváci ok, ale prostě jsem takový, že to říkám furt ve videu. Slepá místnost, prosím ne, další klučík. Jakoby ta hrovka je špatná, ale prostě máme tu sice rinkej, druhýkej, musíme, nevím, kde je, jedno jde Evelina, další kej. Výkauce se pa místnost, prosím ne. Ok, dámy a pánové, zase říkám to slovo, co jsem neměl říkat videu, ale prostě mě vytahu na mém kanále Tom Kizak, mám playlistu, tam myslím, že 60 videí a více, já to nehlídám, mám 28 kartiček. Výkauci, úplně skvělé, dáme si Contulent, máme tu Ethereum Floor 6. Vidíváci, že byla části nás zabila Evelina, že byla tam slepá místnost, i druhá slepá místnost, a bohužel se nemusí nic nadělat, máme Ethereum Floor 6, slepá místnost, další kej, výkauci, to je prostě jeden kej, výkauci, máme tu jeden kej, prosím, ne, kámo, to je jaká těžká hra, ne, vynikne, kámo, to je jaká těžká hra, prostě nemám žádný kej, já už nevím, nemám ten kej najít, nebo spíš hledat. Kámo ne, jsem prostě v slepé lokaci, nemám kej, jsem prostě v pasti, kde nemám kej. Ok, starší další věci, ale máme kartičky, úplně vynikající. Nemám kej, jsem v slepé lokaci. Asi ho diváci, slepá lokace. Bohužel nemám kej, ale nevadí, zkusím ho chcát, prosím, mi to funguje teraz. Teda panové, jsem to nestihl, ale nevadí, prostě byla tam slepá místnost, bez klíče a tak podobně. Ok, dali jsme šestku, to je podstatný, dáme si diváci a další opravný pokus.
kdybychom tu mohli dorát. Mám diváci, 47 coinů, 3 plechovky, 9 kartiček, 8/36 hvězdiček. A tak pro mě dáme si Endless More, dáme si Floridičku a můžeme jít na další kolo dnešního půlnočního večera, respektive večerního speciálu. I diváci 9 hodin večer a nějaký pár minut. Mám diváci Ethereum Floridička, zamětá rovka, mě se líbí, baví mě, než Evonald Maze je ztracená rovka. Jakože, když jsem to hrál naposled, tam mi to bavilo, ale jsem to natáčil skoro 2 měsíce, co to bude, určitě 2 měsíce, co jsem tady tu hrovku nehrál, bylo to Maze, dámy a pánové, máme tu další kolo, je tu Evonald, slepá místnost, slepá lokace, jasně diváci. Zatím slepá lokace tu není, ale máme první kej na půdu, prosím, ok, slepá místnost, tam se nemělo chodit. Zatím diváci nevím, kde je ten druhý kej, ale nám to nevadí kej. Výkauci, máme kej, jsme diváci ve výtahu, dneska se mi dali, sice byla jiná smrt, ale to ničemu nevadí, ta smrt ničemu nevadí, prostě další kolo, čau Evonan, si zlá učitelka, prostě další kolo, máme tu Ethereum Floor 2, ok, dámy a pánové. Máme to další kolo, dneska bych se chtěl dohrát aspoň 7. Další lokace ne, kámo. Další lokace, která je zabrikovaná plenkami. To prostě diváci nejde, teda mi děláš jenom na schvál, to kej. Inkauci, máme kej, ne, zase tu je vlnán. Zase, dámy a pánové, ne. To nejde prostě, zase slepá lokace diváci, zase slepá lokace, ne. Jsem prostě mrtvý, dámy a pánové, jsem prostě mrtvý, to prostě nejde, prostě slepá lokace, kde je Evelina plenkama zabarikovaná místnost, jako se dveře diváci, to prostě nejde, dáme si další pokus, dámy a pánové. Jakoby diváci, ta rovka není špatná, ale jsou tu moc lepé místnosti, jsou tu dveře, které jsou zabarikované plenkami, je tu moc lepá místnost, dvakrát mě zabila Evelina, nic se diváci nestalo, jsem nastraný, jsem prostě najepený, prostě se mi dneska dali. Všechno v pohodě, dneska dáme, dneska to vyhrajeme, máme tu i kartičky, které můžu sbírat, máme diváci sbírat tady kej, v pohodě, dneska dáme, dneska to vyhrajeme, máme tu druhý kej, to máme výtah, je to jde Evelnár diváci, já netuším, kde náš je Evelnár, ale víme diváci, že to dneska dáme, že to dneska zkusíme vyhrát, máme tu i kartičku, máme tu i výtah, konečně výkavci, úplně skvělá hra se mi dneska dali, bude to hodně slenutí u tadyto video, to se diváci uvidí, to záleží na vás, kolik dáte slenutí a lajkujete pro mě a komentáře i odběr do naček, které diváci na vás. Jsou to len, máme tu Ethereum Floor 2 a můžeme jít na další kolo dnešního speciálního večera, dámy a pánové, 9 hodin večer. Máme tu další díl, Evelina, máme sbírat kartičky a také máme sbírat tyto klučíky, tyto kej, je tu Evelina diváci, slepá místnost, je to tak diváci, ale máme další kej, výkavci, úplně skvěle, máme další kej a to znamená diváci můžeme do výtahu. Je to tak diváci, je to tak, máme tu výtah, který je přímo té lokaci, prosím, že to nebude Evelina, prosím. Dámy a pánové, jest, další lokace i další možnosti, dámy a pánové, další kolo. Máme tu sbírat VK, jenom nám přímo ze startu, nějaká lokace, máme tu i kartičky, slepá místnost, prosím. Asi diváci, ne, slepá místnost to není, ale máme kej, máme kartičky, vynikavci, sice je tu další kej, doufám, že to bude Evelnard, pokud ho tam zabije, ale máme kej, my diváci ve výtahu, pohodě, čau, na čázdar. Ok, diváci, máme zabila Evelnard, no stíle do výtahu, čau, si zlá učitelka, dneska jdem Evelnard ruš, dáme si co tu len 15 kartiček, máme tu Ethereum Floor 3, respektive 4, dáme na pánové Ethereum Floor 4, tak si má správný číst. Jakoby diváci, ta rovka není špatná, sice to natáčí 9 hodin večer, ale já se diváci nenechám, je to hororová hra, je to prostě klasická hororovka bez lékaček a tak pro mě, mu asi nikdy neleknu, ale to minimálně, je tu Evelina diváci, zase je tu Evelina, ona je totálně rychlá, dáme to diváci, my to dneska dáme, je tu nějaký kej, ok diváci, cepá místnost, asi ne diváci, asi ne, to prostě kej, kámo je to kej a jsme ve výtahu. Výkavci, úplně skvělá hra, diváci, dejte like, odběr, zvoneček, to záleží na vás, stačí mi klidně 2 lajky, já jsem diváci spokojen, mě nejde o nějakých 20 000 lajků nebo 100 000 slenutí, mě jde o pár lajků, pár slenutí, to fakt mě potěší na mě a pánové a můžeme na další kolo. Jakoby diváci, máme co s hlasivkama, nejde to nic zložitého, máme kartičky, výkavci, úplně skvělé, dámy a pánové, dneska se mi dali tu kartička, prosím. Kámo, Devlnán, já nedržím Devlnán, slepá místnost, nice, vynikavci, úplně, máme tu kej,
Máme tu i druhé výjimkauci a máme diváci, tady můžeme do výtahu, výjimkauci, můžeme do výtahu, máme tady další kolo, další je ten form, máte to je pětka, šestka diváci, já nevím, na to je šestka, máme pětka, já diváci na to štěvěčkom, máme 25 kartiček, výjimkauci, dneska se mi darí, dneska to půjde. Enterlink Floor, šestka dámy a pánové, dneska dáme, dneska to vyhrajeme. Jsme diváci zpátky v Horovce, která se jmenuje Evenan Rouge, nemáme sbírat kartičky a také máme sbírat kej. Ne, slepá lokace, zase slepá lokace do Rytíne, zase slepá lokace, sice mám kej, to je ta pozitivní zpráva, ale prostě je tu slepá lokace. Dámy a pánové, je tu oni slepá lokace. Další slepá lokace, fakt skvělá rada měla pánové, úplně skvělá lokace, dneska se mi nedarí diváci, prostě slepá lokace, kde nevím kam mám jít, prostě jsem mrtvej, jsem prostě kantare, dámy a pánové, OK, staly si oči věci, možná dáme poslední kolo, spám na čas a potom klasicky ozvu tu pravou chvíli. OK, dámy a pánové, já jsem se rozhodl, že to ukončíme, protože natáčíme už jen strašně dlouho, jsme prostě na konci dnešního a budeme diváci další díl, to zkusíme dohrát, takže děkujeme, a my se u dalšího dílu Zorovky, která se jmenuje Evenan Rouge, tak zatím diváci, ahoj.